Ahoj, zase jednou z kina, tentokrát z filmu Smrt ve tmě. To je takovej horor, nebo spíš thriller s prvkama hororu, ve kterém se parta mladých zlodějčků snaží vloupat do svého posledního baráku, udělat svůj poslední kšeft, aby všichni mohli začít žít tím lepším, počestnějším životem. Tentokrát se snaží vloupat do baráku starého vysloužilého vojáka, který oslepnul za války snad tuším v Iráku a za to schrábnul hodně velký odškodný. Vypadá to, že by to měla být hodně jednoduchá akce vzhledem k tého slepotě, ale starého pána hraje Steven Lang a pokud si ji pamatujete třeba z Avatara, kde si zahrál plukovníka Quaritche, tak moc dobře víte, že tenhle ten pán má pracky ze železa a určitě s ním nebude jednoduchý pořízení. Tenhle film to taky jednoznačně potvrzuje. Ten pán starý nebo ten vysloužilej slepec je hodně nebezpečný protivník pro tu partu mladých zlodějčků, který si opravdu tentokrát sáhli přes čáru a to, co se stane v tom baráku, je napínavý. Hodně dobře se tam hraje s tou slepotou toho protivníka s různým zhasínáním světel a tak podobně. Výborně je využitej ten prostor a obecně, pokud máte rádi napínavý thrillery, tak ten film v tomhletom ohledu funguje a určitě si na něj zajděte, je to perfektní tečka za tímhletím létem.